Dobrý večer, vážení diváci televize Barandov. Vítejte u mých zpráv, u každodenních aktualit dne, a ty aktuality jsou jednoduché, dění okolo koronaviru. A jako každý den, když budeme hodnotit v dalším pořadu týden podle, tak ať máme prostě tvrdá fakta. Včera hrůzostrašné. Uh, hovořím samozřejmě o počtu pozitivně testovaných. 5335. To je prostě hrůzostrašné číslo, na to se nedá vůbec nic říct. A znovu opakuji, ten vývoj je vždycky od víkendu, tohle bylo volné pondělí. Od víkendu stoupající do pátku. O víkendu se méně testuje a pak to stoupá čísla za středu 5335, to je absolutně nejhorší číslo na světě v počtu nakažených k počtu obyvatel. A jestli se někdy má začít něco dělat reálně hodnotit, co je potřeba udělat pro to, aby to za každou cenu kleslo, tak je to teď, dnes. Protože mimochodem počet těch testů nijak zásadně nestoupá. Tady vidíte zhruba 19 000 testů, ale ono je to s jednodenním spožděním, to znamená, je to předevčírem, ale přesto z nich bylo přes 4 000 pozitivních, takže to procento, pozitivně testovaných ve vztahu k, k těm testovaným dramaticky stoupá. Už teď je to v průměru okolo 17% a v neděli, v neděli to bylo dokonce 26%, což svědčí o několika věcech. Množství toho viru v populaci je prostě mimořádně vysoké a pravděpodobně také přestávají chodit ti samoplátci, nebo chodí jich méně těch samoplátců, kteří si ten... Test, který stojí zhruba 17 korun, zaplatí sami a chodí tam tedy lidé, kteří byli nějak vytrasováni nebo přišli do kontaktu s nakaženými a jejich procento je prostě vyšší. Jinak se to vysvětlit nedá, ale to číslo počtu nakažených je hruzostrašné, protože a teď poprosím o další graf. Počet hospitalizovaných osob to letí nahoru. Předseda České lékařské komory, kterého si budete moci poslechnout za pár minut, pořaduje s Live, vysvětloval, že tato čísla, pan doktor Kubek, mají zhruba dvou, měsíční, dvou týdení spoždění od, od nakažení počet hospitalizovaných osob. To znamená, to je dědictví relativně, relativně. Standardního počtu nakažených okolo dvou nebo tří tisíc. A přesto ta čísla takto letí. Zhruba 200 osob bylo hospitalizováno v nemocnici jenom za včerejší den. Jenom za včerejší den. Ta logika zní, že ještě 14 dní budeme se muset koukat na takováto čísla, aniž bychom byli s tím cokoliv schopni udělat. Dva týdny. Se budeme muset dívat na stále stoupající počet hospitalizovaných, protože to jsou ti, kteří jsou teď už nakaženi. Ta opatření, ta opatření, která se učinila dnes, o kterých budu hovořit za pár chvil, ta se samozřejmě týkají do budoucna. Nicméně, nově hospitalizovaných v příštích dvou týdnech se budou zrekrutovat z těch, kteří už teď nakaženi jsou. To je strašlivý. A dál, zase strašlivý. Počet lidí v těžkém stavu, podívejte se, jak to letí nahoru. To jsou lidé na jednotkách intenzivní péče v těžké zdravotní situaci. A samozřejmě a s tím souvisí ten poslední graf, což je počet zemřelých. A podívejte, 829 lidí za včerejšek. Hygieny, nebo respektive statistici, oznámili zhruba 30 zemřelých. Rozložili to do posledních tří dnů, ale jen ten čistý rozdíl mezi předvčerejškem a včerejšek je 19 osob, což je prostě strašně moc. A především z těchto důvodů, z důvodu počtu osob v nemocnicích a počtu osob na jednotkách intenzivní péče, vláda konečně rozhodla o přitvrzení těch opatření. Jak jsem říkal, ten výsledek opatření se projeví zhruba za dva týdny. A přiznejme si, že prosté nasazení roušek ve vnitřních prostorách a ty základní opatření, jako omezení otvírací doby restaurací a podobně, asi trochu pomohly, ale vzhledem k tomuto není nějak zásadně. A je proto potřeba postupovat dál k zamezení šíření toho viru. Vláda to udělala. A když jsme u těch restauračních provozů, tak přišla s dalším omezením. Otevřeno bude moci být jen do 8 hodin večer. U stolu nebude moci být 6 lidí, ale 4. A ty diskutované obchodní centra, která jsou těm lidí, zejména mladých lidí, takové ty potravinové nebo jídelní koutky, kde jsou různé fast foody, restaurace, kavárny a tak dále, kde se zhlukují lidé, tak ty musí vypnout wi a u stolu může být nejvíce dva lidi. To je logické. Je to právě kvůli těm mladým, protože střední školy jsou teď uzavřené, respektive přešly většinou na distanční výuku a mladí lidé se scházejí v těch obchodních centrech. To je fajn. Co je horší nebo horší? Muselo se to stát. Jsou uzavřená sportoviště, tedy profesionální sport neexistuje, nebude po dobu nejméně dvou týdnů, nebude fotbalová liga, nebude hokejová liga, nebudou se konat žádné sportovní soutěže, nebudou se konat ani divadelní hry. Pamatujete si minulý týden, že nesměly se provozovat hry nebo vystoupení, představení, kde se převážně zpívá. Já jsem tady trochu kritizoval, ale říkal jsem, ale. Oni to zhruba za týden stejně zavřou všechno, a přesně tak se stalo. Takže ani činohra jsou omezené různé volnočasové aktivity, jako třeba z logické zahrady a podobně. A ten účel je jediný: aby se lidé méně schromažďovali, aby méně trávili čas ve větších skupinách lidí a měli k tomu prostě méně příležitostí. Ještě k těm školám. Víte, u těch vysokých škol a středních škol. Zatím to bylo tak, že tam, kde ten semafor ukazoval červenou nebo oranžovou barvu, tak tam to bylo zavedeno. Tam, kde ukazoval zelenou, tam lid, tam děti nebo studenti mohli chodit do školy prezenčně. To teď padá a v celém státě prostě nastává distanční výuka na ve vysokém školství a středním školství. A také jsou změny na druhých stupních základních škol. Ta změna spočívá v tom, že jak si to bude ob týden. Jeden týden budou, bude polovina dětí doma a druhý týden bude ve škole a takhle se to bude střídat. Uvidíme, jak dlouho to vydrží. Prvních stupňů základních škol se to zatím netýká. A ještě jedna věc. Týká se také provozu úřadů, finančních úřadů, úřadů práce a tak dále. Ty budou otevřeny pouze dva dny v týdnu a musíme počítat prostě s omezením jejich fungování. Ale to si myslím, že je to jak to poslední tak to poslední, co by nás nějak obtěžovalo, tomu se samozřejmě snadno přizpůsobíme, ale těžká doba nastává třeba pro ty herce.